Dobrý den, přátelé, my vás zdravíme při dalším natáčení. Tentokrát to bude vzpomínkové hovory nebo vzpomínkové video vlastně na kocourka Delfíka. Ahoj, Kristý. Ahoj, Irčo, ahoj všichni. Delfínek nám odešel do nebe. Delfínek nám odešel do nebíčka, přátelé. Bylo to takový možná pro vás rychlý, pro nás taky trošku, protože bychom řekli, že odejdou jiný kočičky do nebíčka dřív, ale nebylo to neočekávaný. Kocourek dlouhodobě, on vlastně od té doby, co přišel do útulku, tak měl nemocné ledviny. A když tak mu to potom třeba kleslo na ty standardní, ale furt jsme se jakoby přehazovali z místa na z hodnot vyšších do standardu, ještě vyšších zase do standardu a tak dále. Kristý, kdy vlastně on přišel? Jaká byla jeho útulková cesta? Protože si myslím, že byla z mýho pohledu dlouhá, ale on přišel v roce 2019? Ano, je to tak? Myslím si, že ano, 2018 nebo 2019, myslím si, že 19. Takže už je tady, jakoby, když si to vezmeš, tak byl s námi docela dosti dlouhou dobu. Ale překvapilo mě to, že to nebylo až tak dlouho, jako jsem si původně myslela, ale on byl už starší kocourek. Že byl starší kocourek. A co mu bylo, když přišel? Jak se vůbec dostal do útulku? Jak začala ta jeho útulková cesta? Doteďka to vidím. Bylo to takový velký a dramatický, volal hlásek slečny, fakt to byly 15-letý, 14-letý, 15-letý holky. A volali, že tady v jedné z blízkých vesnic tady v okolí, že našli vlastně zubožené zvířátko, ale že si ho chtěli nechat. Ale když viděli, protože oni to potom přijeli s tetou, když viděli, v jakém stavu je, oni ho dokonce vykoupali. My jsme potom jakoby upozorňovali na to, že zvířátko, pokud není, a on byl úplně od bahna, takže bychom ho asi koupali stejně. Ale v podstatě, když viděli, jaký je to chudinka, tak se snažili hledat pomoc a zkontaktovali nás. Já si vzpomínám, že byl večer, že ty dvě holčiny dorazily vlastně s tetou k nám. Ještě si vybavuju, to tě napadají takový, já si vždycky říkám, že si pamatuju i hodně nesmyslů. A některé věci člověk zapomíná důležitý, ale pamatuju si do teďka, že paní špatně zaparkovala a jeden ze sousedů strašně nadával, jo? Takže to bylo takový jako, ale chudinka přišla a právě v tom rozloučení já jsem se snažila vybrat i ty fotky, kdy on byl na karanténě, byl neskutečně hubený, ocel se tyčinka, neskutečný. A pak i když byl začleněný, protože on byl tady v tomhle pokoji, právě proto my tady natáčíme, tak pořád, jak tam ležel v tom pelíšku na těch fotkách, furt to byla chudinka. Ale z té chudinky narostlo krásné, mohutné zvířátko. Kristý, on vlastně, nevím, jestli to teda nepletu, ale on dlouhou dobu nebyl kastrovaný kocourek, je to tak? On přesně kvůli tak. Vlastně ledvinám nemohl být, nebo přesně kvůli tak. Čemu jste ho vlastně nekastrovali? Tak, protože dlouhodobě probíhala ta stabilizace, ještě jednu myšlenku mám, se hospitalizace z karantény dole, kdy jsme ho sonovali a už na tom začátku říkali jako veterinární lékaři, že ty ledviny jakoby sonograficky, že nevypadají úplně nejlíp, to ty ledvináři mají. A že tam je ta kůra vlastně ledvinová a tak dále, vypadá jinak než u normálních ledvin. A aby se k tomu dobrala potom k té kastraci a tak dále, my jsme museli počkat, protože on měl chronicky nemocné horní cesty dýchací. A to je pekelné, jakmile má zvířátko horní cesty dýchací nemocné, tak se ocitáte v brutálním kruhu a neustále se to v tom útulkovém prostředí vrací a tak dále. A tedy my jsme museli vychytat moment, kdy to šlo, kdy měl ledvinové hodnoty na standardu a zároveň měl potlačené vlastně ty potíže horních cest dýchací, že byl pokrytý antibiotikem a mohli jsme přejít do toho bodu té kastrace. A vy jste ho začlenili sem do pokojíku Maxíka a po nějaké době jste se rozhodli, že ho dáte vlastně do výběhu. Co byl ten impuls toho dát do toho výběhu? Nemocné horní cesty dýchací, protože ta kočička, když je v pokoji s hodně kočkama, oni to na sebe přenáší, on byl věčně nemocný, takže my jsme ho vlastně dali na ten čerstvý vzduch, aby tam měl lepší jakoby prostředí. A tomu prospělo ve finále, protože on tam i zmohutněl, on vlastně
v tom posledním období, jestli se to tak dá nazvat, byl prostě takový krásný, mohutný kocour. Přesně tak. Když nebudeme počítat úplně to konečné období, to jasně, už to bylo, už to vidět, že šel dolů i na těch bazárcích, jsme se o tom bavili, že tohle to. Ale takhle, já řeknu ještě jednu takovou velice podstatnou věc. Ono, nově příchozí kočičky ti přebíjí ty kočičky, které jsou v prostoru. Mm-hmm. A ty, když přijdeš, ty třeba natočíš nějaké videjko a prostě neříkáš tam úplně všechno, pokud nechytíš to zvířátko přímo na té veterině. Mm-hmm. To znamená, že my jsme třeba tolik nezmiňovali, že ho neustále řešíme, že to řešíme neustále ty horní cesty dýchací, že řešíme anémie, jo, a tak dále. A že vlastně mnohdy máš co řešit, když pošleš anemický profil a oni ti na něco přijdou, tak ty víš, že můžeš, nechej ho. No. A strejda vytáhl ty dveře tam, tak jasně, už nemůžu ho přemístit. Takže jste prostě delfínka pořád měli jakoby v merku na stole. Ho měli neustále jakoby v merku. A někdy se zjistilo, že to souvisí se zánětem močového měchýře. Když máš zánět močového měchýře, sedne ti to na ledvinou pánvičku a máš co řešit. Když máš, já nevím, v anemickém profilu, když najdeš nějakou záležitost krevní bakterie, oni jsou celkem tři druhy těch krevních bakterií v tom základu, takže když tam třeba jedna z nich je, ta způsobuje anémii a zase je co řešit. Ale v té poslední fázi už jsme měli proskoumaný anemický profil, pod sklíčkem na mikroskopu jsme měli vlastně moč, aby jsme se ujistili. Kocourek šel natolik dolů, že začal blinkat, přestával jíst a my jsme si říkali, že ho nebudeme trápit, ať už je to sebebolestivější, že mu nemůžeme udělat to, že ho necháme, jako ještě budeme něco zkoušet, když nebylo co zkoušet. Když už jste vlastně vyčerpali všechny možnosti a už není co. Kristi, ale on to byl strašně hodnej, skvělej parťák, ale on moc kočičky nemusel, nebo co se tenkrát jako to bylo událo, vy jste ho tam vlastně šoupli a on tam měl kočičí kamarády, byla to pohoda. A pak najednou zkrat a viď? Dlouho tam měl kočičí kamarády a pak mu hráblo. A pak jedna naše čtenářka zaregistrovala, když jsme natáčeli, my dvě jsme natáčeli dole u výběhu, že kdy ten impuls přišel, protože to byl první taky v rámci toho natáčení, ten bazárek, kdy prostě ty kočičky hodily se tam pytlíčky, to si do teďka vzpomínám, a začal značkovat kocourek, že to smrdí ty pytlíčky. No, jasně, no. Tak kocourek Fávkový byl malý, nemůžu přijít na jméno, to je jedno. Skříteček zaznačkoval. Aha, a v tu chvíli chytil rapl delfínek. A on šel po těch svých kamarádech. Tenkrát jsme řešili, jestli si vzpomínáš, neustále dorážel na Dařbu Jánka. No jasně, no. To byl vlastně první, co odešel vlastně. A tam jsme se taky drželi za hlavu, protože Dařbu Jánek, taky chronické nemocný, no, sestrýkací, ten tam skončil kvůli tomu. No. Pak zase na Korzárka a ve finále jsem ho čapla, že jde i po Míjovi a to bylo ošklivý. A ty to zažíváš v tom útulku a to budou další nějaký hovory, kdy já už jsem na matvici, protože ty kočičky jako začleně do těch skupin není vůbec jednoduchý. Ale on sám o sobě byl bezvadnej, hodnej a přátelský kocourek. On tam chytil toho rapla a ten impuls a už to prostě šlo a už to prostě jo. A vy už toho tam potom vlastně nechali samotného, protože úplně jste nechtěli asi pokoušet tomu tam zpátky dávat Dařbu Jánka nebo Korzárka, protože kluci se zžili s těma svýma skupinama. A říkali jsme, že bychom zkusili jemu třeba v průběhu času tam přidat nějaký polokotě nebo nějakou hůtu. Že kočky jsou sametry, že by si ho srovnali, jo? Že on by si nedovolil. Kristý, on vlastně díky těm ledvinám nenašel domov? Nebo, tak, on tady měl... Pamatuju si, zájemkyně byla, ale byla nerozhodná, protože on zrovna jakoby to byl kocourek, který šel po těch svých kamarádech. A my ne vždycky jakoby snažíme se, když už víš, že tam je nějaký problém, tak i kdyby šel do větší skupiny koček, protože tenkrát to bylo do větší skupiny koček, tak s těma horníma cestama dýchacíma to pro něj není řešení. Jo. Takže vlastně... A mezi další kocoury, kde by byly šarvátky, jasně, to pro tu kočku není řešení. To je
Takže byla prostě vlastně šťastnější, byl teda šťastnější vlastně tady, tady měl ten domov, než kdyby šel k nějakému většímu počtu kočiček, tak proto z toho nedali. Nebyl to důvod to, že měl nemocní ledviny, protože ledvináři se normálně umístňují. No, ledvináři se neumístňují. Neumístňují se to jak? Ne, ne, ne. Nedáváme. Když už mají jakoby chycený ledviny, tak už je nedáváme. Už jo, domov, jo, protože jo, jo. To už je problém. Když třeba ta kočka má nějaký, víš co, ona je to strašně jakoby těžký, máme tu třeba Adélku, která má proměnlivé ledvinové hodnoty, žije dlouho, ale jakmile jsou tam ledviny a je to neměný, nepadá to na ten standard, tak ta kočka dříve nebo později odejde a většinou v krátkém čase. Jo. Ono možná i ten přechod potom tak do toho domova, tak může to být nějaký. Tak jsou samozřejmě kočičky, což může těm čtenářům vlastně zkreslovat ten náhled, že ti přijde kočka, má ledviny chycený, ale ona má je z důvodu toho, že byla nějakým způsobem zatížená, proto jí to sedne dehydrovaná, sedne jí to na ledviny a pak, když to jde dolů, tak dobrý. Takový mezičlánek, kde ještě přistoupíme na umístění, je třeba měděnka tady z pokoje, ale takový ty dramatičtější případy už ne. Jo. Takže vlastně delfínek v tomhle to měl trošku smůlu. Přesně tak. Přesně ale tak. Vlastně on tady byl šťastný. On, a on neměl ani nikoho, kdo by si ho vzal. Tam byla jedna rodina a bylo to nešťastný. To umístění tam by nebylo šťastný. Skončil by zpátky, protože by se rval a protože by to nebylo dobrý. Jo? A mezi kočky chronicky nemocného kocůrka nemá to smysl. To je, ale když je sám ve výběru. Určitě. Já si myslím, že právě to jsem chtěla říct, že pro některé kočičky je i výhra bejt v tom útulku, než bejt prostě ano. Třeba někde jakoby doma. A na to hodíme velké téma, na to už se těším na jedno že velké. Že ne všechny kočky jsou šťastný úplně venku, že někde prostě doma, anebo vlastně v tom útulku, kde dostanou tu velkou péči. On byl hrozně povídavý, delfínek. On byl povídavý, že v poslední fázi toho svého života, co byl vlastně ve výběhu, hrozně kecal. Hrozně kecal, byl hrozně upovídaný a byl skvělý a to by se potom promítne, protože ty to, co vysíláš do světa, takový to poslání, poselství s tou kočičkou, jak to jde, ten příběh, jak se to vyvíjí, tak to je jenom taková část, ale ty s tím zvířetem, když si, a ty to třeba znáš od svých kočiček, tak prožíváš celé to jeho období, se vším všudy, s každým tím pohybem, s každým tím přibráním, s každým tím skokem dolů, skokem nahoru. A je to strašně náročný tady tyhle ty chronicky nemocný a ledvinový kočičky, ale různý diagnózy. Prostě je to velmi náročný, ale je to zároveň krásný. A ty si projdeš ten příběh a já jsem psala v tom rozloučení, že něco velkého vždycky s tou kočičkou přijde, protože ty kočky jsou originální a každé zvířátko, ať je to pejsánek nebo kočička nebo nějaký zvířátko, který miluješ, tak ono ti přijde do útulku v nějakém stavu, ty s ním prožiješ část toho období. To zvíře tě strašně spoustě věcí naučí, různý pokoře, cíťování, protože ty s ním prožíváš to a nechceš, aby se trápilo, takže i tu mest, ty hranice, kterýma procházíš. A pak, když odchází, tak je to takový ještě větší než ten příchod, protože vlastně to zvíře musíš v té úctě pustit prostě do toho světla, protože by se trápilo a je to velký. A bylo by to sobecký se ještě musím zmínit, že byl na tom vyšetřovacím stole a už důležité, přátelé, zůstávejte s těmi zvířátky až do konce. Hůře odcházejí, když u toho není páníček, tak jsem ho pusinkovala. Takže byl zahrnut i láskou vlastně. To je vždycky takový proces. Otvírá se okno, aby dušička mohla odejít. Je to takový úžasný a velký a každý, kdo máte zvířátko doma a kdo tohle to potom proděláváte, že se loučíte, tak každý ví, o čem mluvím. Je to obrovský kus prostě srdce. Já možná se zeptám, nevím, jestli by to bylo vhodné do těchto hovorů, ale uvidíme. Kristý, ta duše odejde hned, nebo ještě třeba zůstává nějaký čas? To je velké duchovní téma, Iri, protože to bychom se potom mohli bavit o reziduálním vidění a strašení v uvozovkách. V lidském světě, já to mám prolnutý, my děláme takový rituál, máme to zažitý od začátku, že otvíráme okno, aby ta dušička mohla odejít. Ale přesto ty duše jakoby jsou tady, ale v lidském světě to mám hozený na jiných rovinách. Není dobré udržovat tu duši jakoby v tom přítomnu tady.
je nutné to prostě tu dušičku pustit jakoby do toho světla. Takže vždycky mi otevřeme okno a takové ty popisky, co tam třeba člověk píše nebo co tam píšeme v tom rozloučení, tak to je pravda pravdoucí, protože já vezmu foťák, nás provází, já to teďka vezmu a půjdem si to ukázat a pak se vrátíme a rozloučíme. Já to mám na stojánku. Rozloučíme se cestou, ale ono opravdu to, co popisujem, přátelé, to bude teďka takový jako neohrabaný ode mě, ale my tady máme archanděl Gabriel, archanděl Michael, ano, jo, držím, můžeš i klidně z větší dálky, a archanděl Azrael. A to jsou naši průvodci útulkového dění, protože archanděla Michaela si nese v auře Michal. Mm-hmm. Archanděl Gabriel, ochraňovatel, toho zase si nesu v auře já. Mm-hmm. A nad vším stojí archanděl Azrael. To je prostě anděl, který provází vlastně ty duše na poslední cestě, ale má i tu moc, že můžeš ho požádat o pomoc. Poskytuje i vlastně těm, kteří pláčou za to odchozí duší, že to loučení, tak dodává klid, takže to jsou naši tři průvodci, který by se dalo, by se to rozebrat ještě na dopidí části, proč Michal má Michaela, proč já mám Gabriela a proč celý útulek má archanděla Azraela. Takže ale když se vrátím k tomu otevřenému oknu, můžeme být tady, to už asi jedno kresto. Aby jsme se viděli, víš, klidně to položili, dáme to takhle, já si to nasměruju, to bude trošku úleťácký, ale dobrý. Teď nám Barča, mám si se mnou? Určitě, no? Ať jdeš vidět. Když teda se vrátíme k tomu otevřenému oknu, tak vy vlastně dáváte ty duši prostor, aby odešla. A když prostě nebude chtít odejít, tak tady vlastně s námi může zůstávat. Je to tak? Nebo? Ona odchází. Ona prostě odejde, ta dušička, a z nebe se na nás dívá. Já jsem tady, my vždycky říkáme, že je tady s námi, jako, protože ano. Je to jedna velká rodina, ale máme to rozdělený, že prostě se dívají ty duše jakoby z nebe, jo? Že je tady, my osobně je tady neudržujeme, jo, ale říkám, je to velké téma, já třeba tady neustále, když vyjíždím na hlavní silnici, najíždím na D7, tak tam se třeba jedna lidská duše neustále zdržuje, jo? To jsou velký témata, nechej ho, Kili, prosím tě, dědečka nebo hrvo. No. Takže s těma dušičkama bychom to mohli někdy ještě rozebrat. A prostě jsou to strážci, kteří jsou tady nad námi a ochraňují nás a tak dále. A jsou to ti, kteří nás naučili vlastně té pokoře, té míře tomu, jak je důležitá pomoc, jak je důležitá empatie, vnímání, aby se to zvířátko netrápilo a tak dále. Mm. A velká témata si natočíme, uděláme nějaký hovory, protože je to strašně důležité. Mě právě tohle to zajímalo, tak jasně, jsem se na to tak jako chtěla zeptat. Takže přátelé, jak vidíte, delfínek měl prostě úžasný, skvělý život a prožil ho asi jak nejlíp mohl. Byl tady šťastný, vy jste ho zahrnovali láskou, péčí a to je asi to nejvíc, co může kočička. Určitě nezapomenem na něj, protože na té hospitalizaci, karanténě, to všechno bylo dramatický a nevím. A tam vzniká asi to pouto, ne, mezi vámi. Tam vznikne, ono to vznikne u každé kočičky, protože jestli si vzpomeneš, jak jsme tu měli Micinku a byla tady krátce a měla pan leukopeny, tak to mě zničilo úplně totálně, protože to zase mladá kočička, že musela odejít, to bylo šílený. Takže každá ta kočička v tobě, ale samozřejmě to začíná na té hospitalizaci a vytváří se to, tvoří se to dál, naprosto se zvykneš, naprosto vnímáš každý ten pohyb a pocit, jak to zvířátko funguje, jak prostě co všechno a tak dále, jo, co všechno máš od něj očekávat a je to velký mazec. Tak jo, tak já moc děkuju za hezké vyprávění, protože delfínek byl fakt skvělý parťák, bude nám úžasný, tady chybět, ale nechávat kočičky jenom z toho důvodu, že by si chtěla ty asi sobecký. Bylo by to sobecký a my to nechceme, přátelé. Máme vás rádi, s Irčou natočíme hovory, máme vám co říct, těšíme se na to a přihlásíme se. Mějte se parádně. A zapalte svíčku ještě jednou za delfínka, za další srdíčkový kočičky nebo i vaše kočičky. Přesně tak. Nashledanou.